V souvislosti s biopalivy bývá dost často zmiňovaná také řepka. A to, že se tady vypěstuje výrazně vyšší množství než v minulosti. No, když se podíváme na vývoj počtu hektarů, tak ty výkyvy zhruba od toho roku 2000 nejsou nikterak závratné. Prostě řepka začala být zajímavou plodinou především proto, že vzrostla výrazně poptávka po rostlinném tuku a ta nám roste dlouhodobě tak, jak roste počet obyvatel na planetě, tak jak také roste jejich životní úroveň a spotřeba tuku se z životní úrovní výrazně zvyšuje. Proto zemědělci pěstují řepku, protože je to plodina, která má poměrně stabilní výnosy a docela dobré ekonomické parametry. A tady musím dát jednu poznámku. Jako člověk, který je ze zemědělství a dělal jsem diplomovou práci na tématu řepky ozimé, tak musím říct, že řepka ozimá je plodina zlepšující pro půdu, nikoli zhoršující, jak občas někdo někde píše, když o tom nic neví. A dnešní podpora biopaliv z řepky těch vysokoprocentních, tak ta prakticky je naprosto nulová. Tato částka 38 milionů korun, která tady zůstává, tak ta jde především za bioetanolem, který se vyrábí především z cukrové řepy v České republice. Pokud se bavím o těch přimíchávaných biopalivech, které se přimíchávají povinně, a k tomu se Česká republika zavázala v roce 2009, tak to je biopalivo, které je 100% zdaněno spotřební daní, tak jako benzín, nafta a tak dále. Takže tolik k podpoře biopaliv.